Takže čau, tady vítám vás u dnešního videa a dneska tady hraju FC Mobile. Ještě jsem vám to neřekl, že to hraju, ale jo, a sorry za to, že jsem nebyl aktivní asi 2 měsíce. Takže za to se omlouvám a jdeme na video. Takže podíváme se nejdřív na můj tým. 105 rating, tady máme třeba nejlepší článek týmu 110, 108, 106, 107 a jako není to úplně špatný na začátek, hraju to asi 3 dny, takže jako je to docela dobrý, ale chybí mi hlavně hroťák, Kamko a tohle RMko, no. Takže to bych potřeboval někdy zlepšit a máme tady naplnit nějaký questy. Všimnul jsem si, že tady je Zlatan, takže se můžeme podívat, co pak tady máme. Chapter 1. Co to je? Počkej. Chapter 2. A co tady je v Chapter 2? Jo, tady máme tohle. Potom Chapter 3, Chapter 4, Chapter 5. Jasný. To nám vyhovuje asi. Ale dneska vám tady chci něco ukázat, jo? Máme tady pohodovou, počkejte, když se mi to načte, Division Rivals, tady mám na Versus Attack, mám World Class 5, dneska bych chtěl hitnout minimálně World Class 3 a pak si samozřejmě něco koupit za tyhle, nevím co to je, budeme tomu říkat divný míče, to zní dobře, takže jdeme na to. Rovnou tady máme nějakýho Čecha, Dominik, takže zdravím Dominika, jestli se kouká na tohle video a jestli to je jeho tým, tak zdravím do videa. Tady máme, no, má lepší tým než já. Má 200 nebo 310, takže bude to těžký docela. No, ale ne, špatná obrana, no. Prostě já nemám tak dobrou obranu. O, tak, to je gól, není? Aha. Dobrý, no. Super. No, Zirkzee ještě od něj dává gól. Tak teď jsme úplně nahraný. Ale stejně dostaneme jako 1 bod, takže když tak za prohru. A my neprohrajem. My to vyhrajem samozřejmě. Teda co? Ale máme... Ne, jak jsem to kopnul. Jo dobrý, já jsem dal přihrávku. A ta nevyšla. Ne. Proč? Jestli hrajete FIFA Mobile, tak mi určitě můžete napsat dolů do komentářů, jak vás to baví. Mě teda docela hodně, jako, není to úplně špatný. Jako, není to blbý, no. Mohlo by to být lepší, ale já chci už konečně nějaký nový promo. Tady to mě nebaví. To ne. Ragnarok. Jo, Ragnarok promo. Mě nebaví. To je takový divný. Nebaví mě to prostě. To promo. Dobrá, hráli jsme 4-2. A nám to... aha. 5-2. Tak nic, to nevadí. To je jedno úplně. Víš co, to je jedno. Máme 3 body už na tom. To je skvělý. Vyhrajeme 2 zápasy, jo, sorry. Vyhrajeme 2 zápasy a máme World Class 4. Klidně můžeme dát World Class 4 jenom, že jo. Když tady budeme furt prohrávat. Ale my máme sobetku. A on má 96. Yeah.
No brankář prostě. To skoro všechno dělá brankář. Všichni si vezmou toho Cassiase. A nepadne jim jiný brankář. Mě padnou jako Perrin. A já jsem ho koupil možná. Nevím. Jo, koupil jsem Perrina. Zase 18 milionů, takže doporučuji. Je to 104 za 18 milionů. A to je jako dobrý. Tak. Takhle. No, jo. 2-0, vedem. Pellegrino, nahraj mu to. Musiala, nazdár. Na 3-0. Ježiš, já jsem to zase poslal úplně na Andrého. Cože? Co to bylo za gol? Obřevínko krásnej. Tak, Pellegrino. Pellegrino! Ne, tyčka. Nevadí, no. A Musiala. Mám Pellegrina. Pellegrino na Musialu. Musiala na Pellegrina. Pellegrino nevadí. Je. To zakopnul. A je Musiala. Co děláš jako? A je Cassias jako... Není špatná ta 93. Mně nepřijde tak hrozná. A on mě nedal ještě ani jeden gol, takže asi špatná je. Byl za smích. The hell? Pěkný gol. Teď to musíme vyhrát. A máme World Class 4. A to chceš. Mohl bych taky tohle video prodloužit a dát tam hitnout něco, co je pod World Class. A hele, za kamerou to budu hantit, jo. Tady prostě se to budu snažit co nejvíc vytryhardit. Aby jsme byli pod World Class. Tu nemá špatný tým, měl 111. Jednu. Ne jako celkový hodnocení, to ne. To byl až moc dobrý. Tak, nazdar, stopping, Musiala, naschle. Naschledanou. Nazdar. Ne. Břevínko. To bylo mega vtipný. Co to udělal? Chybil by úplně. Já se tady snažím z něj dělat si srandu. Si srandu? Dobrý. Dobře já. 2-0, nazdár. O, 2-1. Nevadí. Dáme další. Pellegrino, naschle, 3-1. Gudmundsson. Musiala, pojď. Hezky. Za vápnem. Takhle, Pellegrino. Ne. Proč to tak pokazil? Ne. Spojnice. Jo, hlavička. Dobrý. Máme to pohlídaný. Tak to jedem. My to sypeme jak traktor hlínu na Vánoce. Normálně. To je skvělý. World Class 4. Dostali jsme docela dobrý odměnky. Ani se na to nebudu koukat, protože mě to moc nezajímá. Bylo to úplně na nic, ale OK. Level 7, 200 gemů. Jaký level 7, počkej. Co to je za blbost? Level 7? Můžu mít level 7. Chtěl jsem si vybrat těch 20 kravin, ale nevyberu. Protože jsem to slik. Hej. Co to bylo zase, kámo? Teď to dáme.
cítit to v kostech. Jedem. Grrr. Budu asi taky natáčet Clash Royale. Jo, takže Clash Royale a FIFU. No, buď to mobile nebo normální 24 asi. No možná 26, nevím. Jestli ji dostanu, tak 26. Zdár. Kam jsi šel? Kam jsi šel? Zdár. Tohle bude lehký. A obávám se, že ten další zápas nebude úplně lehký. Nebo zápas. Versus atak, no. Jak jsi si ho tamto povodil na salámek. Proč bys to poslal tam? Na toho, co je blíž. Tomu krásně. Nevadí. Bellingham, ne. Ne. Prosím. Jo. Mám další gol. Teď jsem v pohodě. Jo. Dal další gol. Takže já dávám taky. Ať máme nějaký rozdíl. Ne. Jsem mohl dát. Yes. Sice nějaký Dalglish. Sorry, je to nějaká legenda. Vím to, ale nevím, jak se to vyslovuje. Dalglish nebo Dolglish nebo nějak tak. Vyhráli jsme. To je dobrý. Takže jsme vyhráli. To dává smysl. Asi jo, že jo. Tak dáme trojku, klidně. Tak zkusíme tu trojku dát. No, tak to vyhrajem. Tohle určitě vyhrajem. Potom můžeme zase, aby jsme měli World Class 3. No, ten má dobrý karty. Má 112 dokonce. Já vůbec nevím, co jsem si to vybral za formaci 4-5-1. To je jako nejdivnější formace. Snad. Jo, tohle snadně vyhrám. Nebo jako snadno asi ne, ale je to trošku těžší, ale vyhrám to asi. Už vedem 1-0, takže není problém. Jo. Já to teďka úplně kazím. Dobrý. A zrovna dal na 2-1. Nebo já jsem, nevím, kdo dal na 2-1 vlastně. Možná já. Ježiš, už 2-2. Ten je nějaký dobrý borec. 3-2. Pro něj. Ne pro mě. To jako... Pojď Pellegrino. Jo. Dobrý. To bylo důležitý. Ne. 4-3. Ne. No, jak to prohrám. Tohle jako dáme, tohle gól, ale to tak důležitý úplně není. 5-4 a to ještě zvýší. No, že by nezvýšil. Bych se divil. Yes. 5-5. Pojď, poslední šance. André to musí dát. Nedal. 5-5. Co se stane, když mám remízu? Co mi ještě nikdy nestalo. Jako výhra se to počítá? Jo, +2, aha. No to je dobrý. To mě stačí. Takže tohle pro dnešní video bude konec a čau!